bych chtěl vlastně mojí přednáškou dosáhnout. Chtěl bych s vámi nejdříve podiskutovat o tom pojmu nové médium. Svým způsobem je to něco, co by každý považoval za samozřejmé, takisto jako když se mluví o informaci. Tak když se napoprvé zeptám studentů, dámy, pánové, co to je informace, zná někdo, tak všichni propuknou ve veliký smích a pak se ukáže, že těch interpretací je tolik, že se zjistí, že naozaj prakticky ani nevíme, co všechno informace znamená. No a v podobné situaci jsme i pokud jde o nové médium, protože těm slovíčkem média se dneska tak nějako hází ze strany na stranu a tak nějak se vžila představa, že když médium, tak masové médium a když masové médium, tak nejčastěji elektronické médium. Já se vám pokouším dneska ukázat, že existují i jiné pohledy na tenhle ten pojem a že to nové médium je svým způsobem takový terminus technicus, který se začíná užívat v specifické oblasti. Dále, chtěl bych aspoň trošičku nastínit, jaké jsou možnosti nového média. Co všechno to nové médium nabízí a co všechno se s ním dá dělat. Konečně bych chvíličku mluvil o tom, že snad by se dalo udělat něco, co bychom mohli nazvat optimálním médiem a jaké atributy, to jest jaké vlastnosti, jaké charakteristiky by takové médium mělo mít. Celý ten obsah mojej přednášky je strukturován asi takovýmhle způsobem, že nejdříve začneme tím, co vyžaduje tak nějakou slušnost anebo pravidla, a to je z definicí pojmů. Takže se budeme pokoušet definovat si, co je to nový, co je to médium. No a pak se věnujeme tomu, o čem jsem již mluvil. Jenom takovou organizační záležitost, berte to jako návrh z mé strany. Jsem zvyklý se studenty diskutovat, takže jsem zvyklý se vyptávat. Nebudu to dneska dělat, protože vás nechci týrat jako host, ale můžem to udělat tak, že po každé té část si dáme 2-3 minuty podle toho, kolik bude zapotřebí, a můžeme si diskutovat, eventuálně protiřečit, více doufám nebudem, o tom, co právě odeznělo, a pak se přesunem na další část. Dělám to tak kvůli tomu, že když se udělá blok diskuse na konci, tak obvykle to skončí takovým tím klasickým způsobem, že po A polovina lidí je již na odchodu a po B ta zbylá polovina si již nepamatuje, o čem vlastně byla řeč, a tím pádem ta diskuse je taková trošku kostrbatá. No. Takže to je návrh a uvidíme, jak nám to bude fungovat. Teďko, abychom začali trošičku volněji. No. Omlouvám se, vy to buď to vůbec nevidíte, anebo vidíte to naspátek. Tímhle obrázkem chci demonstrovat, že i když mluvíme o novém médiu, tak prakticky není nic nového pod sluncem, že média byla vždycky různá, tohle je jedno z těch médií, transportní médium, no. A jak je vidět, byl o ní veliký zájem. No. No, když se přesunem o nějakou tu stovku let do současnosti, tak tohle je jedna z možných představ toho, co je schováno za pojmem nové médium. Jo? I když se pozorněji podíváme na ten obrázek, tak taky to již není o novém, protože ty monitory jsou z léta páne 1900 dávno. Jo? A tím pádem bychom potřebovali již něco aktuálnějšího, ale nic takové zajímavé se mi nepodařilo najít. Takže tolik jenom úvodem, že prostě když se mluví o médiích, tak to není výsadou jenom posledních 5 nebo 10 let, že prakticky ta otázka médií byla vždycky na programu dne, i když v těch
predchozích stoletích to spíše bylo o médiích, ktoré sa týkali transportu, a dneska je to o komunikačných médiích. To znamená o médiích, ktoré nám umožňujú zdieľovať si navzájem informácie, anebo alespoň přistupovať tým informáciám. No, začneme tedy tým pojmem nový. Když sa podíváte do slovníka českého jazyka, tak najdete tam více významů, a dva taková, která se hodí na naše téma, jsou ty, které jsou tam vypíchnuty. A to je, za nový se považuje doposud poslední v řadě. No? To znamená, že musí existovat nějaký předchůdci, no? A očekává se, že budou taky nějaký následovníci. No? To je o tom slovíčku doposud, a o tom, že existuje nějaký řád, který jakoby listuje anebo vyjmenovává ty předchozí média. Když to aplikujem na naše nové médium, tak jestli máme dneska nové, no, tak ty předchozí jsou tradiční média, říká se jim elektronická, ještě předtím byl vynalezen tisk, anebo noviny. Ještě předtím byly jiné typy médií, o nich budem mluvit za chviličku. Takže tohle je jeden z možných významů toho slovíčka nový. Jo? A další význam, který nás zajímá, je, že za nový se považuje něco kvalitativně jiného. Obvykle samozřejmě se očekává, že to kvalitativně bude lepší. Nevždycky tomu tak je, i když se koukáte na televizi, tak tam každou chviličku vidíte, já nevím, nový prací prostředek XY, který zajisté vybílí všechno dočista, protože je kvalitativně jiný jako ty předchozí. V našem případě to pravda je, protože to nové médium je ve skutečnosti kvalitativně odlišné od těch předchozích, a ještě navyše ta kvalita je posunutá směrem nahoru. No, tohle to měla být anketa. Co to je ten obrázek? Abychom se dlouho nezdržovali, tak je to jedna z možných interpretací toho slovička médium. Médium může znamenat taky bod uprostřed nějaké stupnice. Kdybyste byli v Americe, tak když si objednáte steak, tak se vás zeptají, jaký si přejete, jestli well done, anebo medium done. Jo? Medium je tedy něco uprostřed. Jo? Proč o tom mluvím, jako o bodu uprostřed? Protože medium je vždycky něco, co leží mezi bodem A a bodem B, kde pod těmi body si můžeme představovat člověka, anebo tedy lidi, no? Anebo člověka a počítač, anebo dva stroje, anebo dneska dva procesy. Jo? Když třeba zvememe virtuální realitu, tak tam jsou jakési běžící dva procesy, které mezi sebou komunikují prostřednictvím média. No? Takže to je to jedno vysvětlení. Dále, médium se chápe také jako prostředník, anebo zprostředkovatel. Prostě něco, co se vkládá mezi dvě entity. Jaký je rozdíl mezi tím prvním významem a druhým? Ten první je spíše pasivní. Jo? Něco je někde vloženo a leží to uprostřed. Jo? Ten prostředník anebo zprostředkovatel může být taky pasivní, ale ve většině případů, když mluvíme o komunikaci, tak hraje aktivní roli. Co to znamená pasivní a aktivní? To slovíčko médium pokrývá strašně širokou oblast aplikací. Jedna z těch aplikací je uvedena tam. Může to být, já nevím, malba od Vincenta van Gogha, nějaké ty slunečnice nebo něco podobného, anebo vememe Rembrandta v Louvru. Visí to na stěně, šklebí se to na lidi. Ale je to něco, co je pasivní. Jo? Když tam nepřijdem, tak ta Mona Lisa jednoduše tam bude, jo? Ale nebude působit v té aktivní roli média, ale jenom potenciálního média.
je to tam a když sa na ni díváme, tak ona nám sprostredkuje vlastne styk medzi námi a tým malížem, ktorý vytvoril. Jo. Takže to je o tej pasívnej roli. Aktívnej role. No. Začneme tým, co bylo tak nejak zajímavé, anebo dneska sa tomu říká cool, před nejakými 200-300 lety. A to byla komunikace mezi zesnulými a živými. No. Zajisté ste slyšeli o tom, co to byly ty spiritistické seance, kdy se sešla partia lidí, které věřili, že je možné se domlouvat s duchy zesnulých, no, ale že je zapotřebí mít i vhodné médium. No. Tím médiem byla obvykle nějaká paní, která byla nadaná nadpřirozenými schopnosti, no, a tak nějak se zadívala do plafonu a řekla, a dědeček vás pozdravuje a říká, že se má dobře, a že je prostě v ráji, alebo nevím kde. No. Takže tohle je ta aktivní role, že to médium vlastně promlouvá na příjemce té informace, no, a že svým způsobem tu informaci i tvaruje. No. Protože je těžké tak nějako objektivně posoudit, jestli to médium na seance skutečně říkalo to, co ten dědeček, duch dědeček mluvil, anebo si to jenom vymyslila, anebo si to jenom přikrášila. Prostě tohle to nebudem zkoumat, to jenom na vysvětlení, že médium může hrát i aktivní roli. Jo? No a abych to vysvětlil tak nějako, já nevím, materialističtěji, médium je také něco, co je schopné přenosu ku příkladu tepla. Jo? Když máme rozvody tepelné natáhané po městě, jo? Tak voda je teplonosným médiem, jo? A je to médium aktivní, protože proudí v těch rourách. Jo? Dále, abychom se dostali do současnosti, médium je dneska interpretováno především jako formovatel. Ako formovatel názoru, ako formovatel postojů. No. Já věřím, že jste již několikrát slyšeli o tom, že elektronická média jsou mínkotvornými médií. To znamená, že ne my jako jednotlivci si vytváříme nějaké mínění, no, ale že to mínění je nám nadiktováno zvenčí prostřednictvím jakýchsi médií. Ať je to již nějaký plátek, který je napsán na papíře, anebo je to rozhlas, anebo je to televize. Jo? Ale prakticky jde o formování. Jo? Opět je to aktivní role toho médie, protože kdyby bylo médium jenom takové jakoby mechanické, jo? Tak nedělá nic jiného, než na jedné straně veme informaci a na druhé straně tu informaci odevzdá v neskreslené podobě. Tohle je dneska spíše výjimka nežli pravidlo. Média dneska fungují na principu nějaké, já nevím, maximalizace zájmu a tím pádem se snaží i z věcí běžných udělat něco výjimečné, jo? A to i za cenu zkreslení údajů. Jo? Abych to tak nějak trošičku přehnal, když dojde k nějaký bouračce, a zraní se tam dva lidi. Jeden má, já nevím, vyvrtlej kotník a ten druhej poškrábanou tvář nebo něco podobného. Tak v médiích se objeví zpráva o tom, že tam byla krvavá tragédie. Svým způsobem je to pravda, krev tam tekla, jo, ale jenom z nějakého škrábance. A kdyby napsali, že utrpěl škrábanec, tak to nikoho nezajímá. Když je to krvavá tragédie, tak je to o něčem jiném. Jo. No a abych to vysvětlování, co to je médium, nějakým způsobem shrnul, tak jsem si půjčil, není to doslovný citát, ale vystihuje to podstatu toho, co pan McLuhan řekl, a sice, že médium dneska je všechno, co působí na lidské smysly. Tohle je kapánek
nebezpečná definice v tom smyslu, že zahrnuje skutečne všechno. Jo? Když to vememe tak, že cokoliv, co pôsobí na naše smysly, je médiem, jo? Tak co všechno môže byť médiem? No, to, co zaregistrujete, ja nevím, hmatem. Jo? Takže když, teďko sa vám budu snažiť trošičku zalíbiť, když ve tmě se líbáte s partnerem, jo? Tak prakticky tam je taky prítomno to médium, protože něco cítíte svými smysly. Jestli vám je to již příjemné, anebo ne, to je druhá věc, ale je to něco, co v smyslu této definice spadá pod médium. Jo? Takže my si to trošičku, teda trošičku, my si to hodně zúžíme a budeme za médium považovat jenom to, co slouží pro komunikaci. Budeme říkat o komunikačních médiech. No a ještě předtím, na důkaz toho předchozího, kdybychom to vzali tak, jak tam bylo řečeno, že médium je všechno, co působí na naše smysly, tak zřejmě nejrozšířenější médium by byla voda. Protože jak nás učí v základní škole, tak větší část země koule je pokryta vodou. No. Ta voda se dá vnímat jednak zrakem, jednak tím, že když tam vlezem a je nám zima, tak máme pocit, že prostě něco kolem nás existuje. No. Čiže definitivně v smyslu té definice voda je médiem a je jí nejvíce. Kdybychom patrali po tom, čo je člověku nejpřirozenější, které médium je člověku nejpřirozenější, tak je to orální médium. Je to prakticky to, čo se praktikuje řečí. Dneska sice upřednostňujeme obrazovou informaci, ale stále ještě nám to, já nevím, pohybování pusou jde lépe, nežli vytváření obrázku. A tím pádem většina komunikace, které se říká lidská komunikace, je stále ještě v té verbální rovině. Jo? Takže orální médium je to člověku nejpřirozenější. Proč? Protože se to naučíme v mládí a nevyžaduje si to pak žádné jiné zručnosti. Jo? Kromě těch pohybů pusou není zapotřebí se učit ani pravopisu, ani něčemu jinému. No a kdybychom pátrali potom, které médium je nejuniverzálnější, jo, tak já bych tvrdil, že je to nové médium. Jo, že pokud jde o univerzalitu, tak ty předchozí média jsou vždycky jakoby úzce specializovány na jistou oblast, kdežto to nové je nejuniverzálnější a budu se vám to pokoušet dokázat v průběhu toho dalšího mého povídání. Takže tolik úvodem o tom, jak se dá chápat to slovíčko nový a jak se dá vykládat pojem médium. Co to je tedy to nové médium a jaké různé pohledy mohou existovat na tohle spojení? Jak se prostě dá vykládat nové médium? Na úvod bych předeslal, že když se pokoušíme definovat samotný pojem nové médium, tak se dostáváme do problému, protože poprvé někteří mluví o novém médiu, někteří mluví o nových médiích. V Praze ku příkladu naši partneři mají studijní program, který má ve svém názvu Nová média. Jo? Nová mediální studia. Tohle se může zdát na první pohled nepochopitelné, ale dá se to vysvětlit tím, co jsem se pokusil tady naznačit. A sice to, jestli existuje jedno nové médium, anebo více nových médií, závisí od toho, jak vysoko se na tom žebříčku abstrakce vyšplháme. Když se díváme na věci tak, jak je vnímáme, tak můžeme rozlišovat různá média. Televize je médium, rozhlas je médium. Když se vyšplháme naopak na ten opačný konec,
tak tam se bavíme o ideách, o principu, anebo o podstate. No? A tých ideí není tak mnoho. Z vlastnej skúsenosti víme, že přijít na nejakou myšlenku, jo? To je svým spôsobem makačka, a že tedy tam je spíše na míste mluvit v tom jednotným čísle o novém médiu. Jo? Takže, když se teda podíváme na to, jaké různé principy mohou existovat, jo, tak je to, tohle je chyba, chtěl jsem tam parodovat Einsteina a chyba mi tam MC na druhou, ale to není tak důležité. Prostě, když se díváme po podstatě komunikačního média, jo, tak se dá mluvit o třech druzích médií. To první médium je orální. Jo. To je to, co dokážeme ze seba dostat v řeči. Podstatou toho média je jakási množina artikulovaných zvuků. Jo, naučíme se mluvit a tým pádem se naučíme vlastně artikulovat, vydávat jakési zvuky, kterým naše okolí rozumí. Jo. To je tedy ta podstata orálního média. Pak existuje jiné médium, které se nazývá písemní médium. Jo. A tohle médium je zase ve své podstatě ničím jiným, nežli souborem grafických znaků. Do toho souboru grafických znaků zahrnujem jednak písmena, která jsou v naší abecedě, pak číslice a pak různé grafické útvary, které dokážem vytvořit. No a pak to třetí médium je nové médium a jeho podstatou je soubor binárních symbolů. To je jednička a nula. No, když o tomhle mluvím, tak obvykle mluvím taky o tom, že tenhle vývoj od orálního přes písemní a nové médium dokumentuje vlastně jednu takovou znamenitou lidskou vlastnost a tou vlastností je línost. No. Proč? Protože já tvrdím, že veškerý lidský pokrok je hnán lidskou líností. No. Člověk byl línej na to, aby něco přenášel na zádech, tak si vymyslel kolečko. No. Tady, když to vememe tak nějako přes kupecké počty, tak těch artikulovaných zvuků je strašlivé množství. No. Můžete zpívat hlasitě, já nevím, potichu, můžete mluvit, můžete šeptat. To všechno jsou zvuky a každý je jiný. Těch grafických znaků je již méně. Dalo by se říci, že o nějaký ten řád dva méně. Protože písmen v abecedě máme, no, my jsme si jich nadělali hodně, protože máme háčky, čárky a já nevím co, ale stále stejně se vejdem do nějakých 50. Jo? A když se dostaneme k tomu novému médiu, tak tam máme jenom dva symboly, jedničku a nulu. Jo? Čiže díky naší línosti, jo, jsme se dopracovali do situace, kdy si nemusíme pamatovat již nějaké extrémné množství zvuků, znaků, stačí nám pracovat jenom se dvěma. To je ta dobrá zpráva. Ta špatná zpráva je, že když pomocí dvou symbolů chceme vyjádřit to, co pomocí řeči a pomocí písma, takže to musí být dlouhé. Že těch jedniček a nul musíme naskládat vedle sebe větší množství. Teďko, když se od principu dostaneme k tomu, jakým způsobem se to médium vlastně projevuje, tak typickým reprezentantem orálního média je řeč. To písemní médium se dá vidět ve tvaru písma anebo grafiky a to nové médium je představováno tokem bitu. Teďko se můžete zeptat, že kde je televize anebo kde je obraz. Protože tam máme jenom písmo, grafiku a chybí nám obraz. Ve skutečnosti stará televize byla o snímání řádku. Když jste se učili někdy ve fyzice o tom, jak
funguje televízna obrazovka, tak možná, že si niekde v pamäti ešte vybavíte, že pán učiteľ říkal o tom, že bieží akýsi svietelný louč, ktorý ide po řádku, pak se stoupí o jeden níže a ide to dál. A protože to ide tak rýchlo, že to človek nestíha, jak si vnímať ako jednotlivé řádky, ale bere to komplexne, tak dostávame pocit, že se díváme na obraz. Jo? Ve skutečnosti to jsou zas nejaké grafické informácie. Takže tolik jenom na vysvětlení, že kde se tam ztratilo to médium, kterému se říká televize. No a teďko to, co nám asi bude bližší, protože to předchozí byla spíše teorie. Vnější podoby médií jsou již takové, se kterými se setkáváme každodenné. To je, když mluvíme třeba o tlači, tak ja som tam schválne nedával české plátky, aby si niekto pak neříkal, že děláme reklamu. Jo. Takže příkladem novin byli kdysi Timesy. Jo. To je něco, co již neexistuje, protože nejak zakapali kvůli krizi. A pokud bychom chtěli mluvit o rozhlasovém vysílání, tak takovým nejznámejším rozhlasovým vysíláním je vysílání BBC, které mimochodem vzniklo někdy v 20. letech minulého století a jehož principy se aplikují dodnes. Ti pánové, kteří dávali dokupy takovou nějakou představu o tom, jak má fungovat rozhlas, tak byli natolik jasnozřiví, že vymysleli třeba koncesionárske poplatky a ty, i když na ne nadáváme, tak dodneska tvoří základ financování toho, čemu se říká verejnoprávní instituce. Takže ještě jednou, je to médium, které bylo tak nějak na samém počátku koncipováno velice, velice s výhledem do budoucna. O televizi vybral jsem CNN kvůli tomu, že je zase znakem doby. Dneska se mluví o globalizaci v různých kontextech, naposledy samozřejmě v souvislosti s krizí, ale CNN byla první televize, která tu globalizaci dovedla tak nějako do konce v tom smyslu, že kdekoliv ve světě se něco šuchlo, tak následně během několika minut se to objevilo v televizi a tím pádem to bylo k dispozici všem, bez ohledu na to, jestli bydleli v New Yorku, anebo já nevím, někde v Tokiu, anebo na nějakém jiném konci světa. Jo? No a pokud jde o vnější podobu toho nového média, tak obvykle se mluví o internetu. Jo? Tady bych ne celkem souhlasil z jednoho prostého důvodu, že internet, když se to veme tak nějako rigorózně, je jenom podhubím nového média. To jest, je to hardware propojení počítačových sítí, které zajisté je důležité na to, aby to médium mohlo existovat, ale ještě to médium nedělá živým. Jo? Oživují ho právě ty aplikace, které jsou nad ním, jo? A to je zase všeobecně web. Takže když chceme mluvit o vnější podobě nového média, tak já bych spíše mluvil o webu a ne o internetu. Internet se mi zdá tak nějako posazen příliš dolů do infrastruktury. No a protože, jak jste již mohli z toho předchozího vytušit, nedá se jednoznačně říci, že nové médium je dvoutečka a teďko nějakou definicí, tak se podíváme na to, jak všelijak je to nové médium vysvětlováno z rozličných úhlů pohledu. Když vememe jako první teorii komunikace, tak teorie komunikace se zabývá lidskou komunikací tak nějako primárně a tam se člení na komunikaci interpersonální, to znamená, já nevím, já a moje žena, i když to není zrovna takovej ten
příklad úspěšné komunikace. Pak je to masová komunikace a tím pádem, když to transformujeme do té roviny médií, tak máme interpersonální médium a masové médium. A pak následuje nové a otázka je, že co ještě může existovat kromě interpersonální a masové komunikace. A odpověď je, že vlastně nějaký mix obou. Když si vezmete to, co máte na webu, tak tam fungujete tak, že simulujete svým způsobem jakoby osobní komunikaci, to je ku příkladu mail, s masovou komunikací, kdy jste na nějakém chatu, anebo se pohybujete ve virtuální realitě, anebo jste v Second Lifeu, anebo jste ve Facebooku, anebo nevím kde. Prostě to nové médium je charakterizováno tím, že dokáže kombinovat i ty prvky interpersonální komunikace i prvky masové komunikace. No. Má to svůj dalekosáhlý význam, alebo je to pro nás důležité kvůli tomu, že ku příkladu masová komunikace je báječná v tom, že dokáže otrávit masy, to znamená veliké množství lidí, no. Ale má problém s tím, že nedokáže si tak nějak vyhmátnout jednotlivce a do toho jednotlivce bušit tím, co na něho nejvíce platí. No. Jenom na vysvětlení, když si vezmete, já nevím, noviny, no, anebo televizi, tak to, co se tam produkuje, je orientováno na nějakého průměrného člověka. No. Takový možná ani neexistuje. Jsou inteligentnější, jsou méně inteligentnější, jako je ten průměr. Jo, jsou lidi, kteří jsou, já nevím, rigoróznější, anebo více věřící v něco, a naopak takový volnomyšlenkářský. Jo. Ale to masové médium musí jednoduše jít na průměr, jo, a nemá šanci komunikovat s jednotlivcem. Jo. To interpersonální naopak se dá šít na míru, ale problém je v tom, že když chcete ovlivnit větší množství lidí, jo, tak se nadřete jako mezek, protože musíte vymyslet něco pro, já nevím, Honzu, pro Láďu, pro Marii a co já vím, koho všeho ještě, a to žere čas a nervy. Jo. Když to děláte přes to nové médium, tak můžete vytvořit něco jako personální masovou komunikaci. Jo, že vytvoříte si jakousi kostru, no, ta je společná pro všechny a podle toho, komu ji právě posíláte, jestli je to ten Honza nebo Petr, no, tak tam doděláte ještě to, co dělá Honzu Honzou a Petra Petřem. No. No, tohle se využívá i komerčně, protože prakticky všechno, co má nějaký smysl, se dostává následně do té obchodní sféry a využívá se to třeba při reklamě. Dále, když se díváme na nosné technologie, to znamená, co je nosičem informace, na čem je ta informace přenášená, no, tak ty tradiční média využívali tisk, no, pak to bylo vysílání a dneska zase na internetu se mluví o multicastingu, to znamená o takovém speciálním typu vysílání, které je zase akoby adresné. Normální vysílání je o tom, že televizní vysílač vysílá a přitom neví, jestli jej někdo sleduje. Jo? Na internetu se to dělá přes adresy a tím pádem je to adresné, že se to dostává tomu, komu to bylo určeno. No, o tom orálním, písemním a univerzálním jsme již svým způsobem mluvili, takže ještě, co je nové z hlediska času. No. Ty staré média byly jednorázové, to znamená, že vycházely třeba jednou za rok. No. Pak to byly knížky. No. Pak přišly noviny, ty vycházely s jistou periodicitou. A dneska můžete dělat něco bez periodicity.
Když si uděláte nějaký blog na internetu, tak ten můžete doplňovat prakticky každou chviličku, pokud na to budete mít čas a nervy. Pokud jde o prostor, tak to nové médium je globální. Ty předchozí zase byly národní a ještě před nimi lokální. Pokud jde o to, jaké informace to médium dokáže přes sebe dostat, tak je to zase nové, má multimediální možnosti a na tom opačním konci jsou monomediální informace. No a konečně ještě jednu věc bych chtěl říct si o původu média. Médium může být buď to přirozené, to je to orální, nebo skoro přirozené, to je to písemné, protože to se dá naučit, anebo umělé, a to je právě ten web, anebo chcete-li internet, protože ten bez technologií neexistuje. Jo? Orální médium se vytvoří jednoduše tím, že existují lidé. Jo? To nové médium musí být vytvořeno technologiemi, protože samotná existence lidí již nepostačuje. No a abych nějako graficky přeukázal ten rozdíl mezi tím, co bylo předtím a tím, co nasleduje dneska, tak ti staré média se dají tak nějako vizualizovat jako jakési roury, přes které informace proudí na místo určení. To nové médium se obvykle prezentuje vznešenějším způsobem, že je to něco, co proudí kolem zeměkoule v různých podobách a na co si můžem šáhnout anebo na co se můžem podívat. Tohle bych víceméně nekomentoval, pravděpodobně vám to již někdo vzpomínal. Existuje muž, který se volá Lev Manovič a je to dneska uznávaná autorita v oblasti nových médií a ten si postavil taký žebříček, co všechno musí to médium splňovat, aby se dalo nazývat novým. No a spíše by se zastavil u tohohle z toho, jaké jsou tedy klíčové atributy toho nového média. Je to médium, které je digitální. To má dalekosáhlý dosah, protože, jak jsem již v úvodu říkal, tím pádem je vlastně na té nejspodnější úrovni prezentováno jenom dvěma symboly, jedničkou a nulou. A to nám dává možnost ten digitální obsah anebo digitální informaci prakticky dávat do bloku anebo naopak krájet podle potřeby. Tohle to považuji za důležité, tak se na chvíličku toho zastavím, co to znamená anebo co to přináší. Když v knihovně máte dokument, tak tím dokumentem se obvykle rozumí kniha, protože ta je jakýmsi způsobem evidována a tu dokážeme identifikovat. Když máme něco digitálního, tak tam si můžeme vytvářet takzvané digitální objekty a podle toho, jak ten digitální objekt definujeme, tak to může být jenom jeden obrázek, anebo dokonce jenom část toho obrázku, anebo jedna tabulka a s tím vším můžeme pracovat individuálně. Takže ten fakt, že máme digitální svět, jo, nám umožňuje fragmentaci, že můžeme věci dělit na menší a menší a s těmi menšími části můžeme pracovat samostatně. Jo. Ku příkladu, jedna z ideí novin na internetu byla taková, že člověk obvykle, pokud to není nějakým způsobem, jak se to česky řekne, úchyl, tak nečte noviny od první po poslední stránku. Jo? Pánové obvykle čtou tu sportovní část, dámy tu kulturní část, anebo o módě, jo? A ti, co jsou za to placeni, tak čtou o politice. Jo? Ale když chcete
z tých papírových novín získať to, co vás zajímá, tak si je musíte kúpiť celé. Jo? Nieco si pročtete a tú zbylou časť použijete spôsobem na to vhodným. Jo? Když je to v digitálnej podobie, tak tam si môžete kúpiť jenom tú časť, ktorá vás zajíma. To je jednotlivý článek. Alespoň to tá technológie umožňuje. To médium to dáva takovouhle možnosť. Jo? Zatím to stojí a padá na tom, že jak za ten jeden článek zaplatíme. O, že když by sa to platilo tým obvyklým spôsobom, tak cena článku by byla, ja neviem, 10 halížu a převod přes banku by vás stal 10 korun. O, takže celková suma by byla 10 korun a 10 halížu. Stojí to teda na tom, kdy se ujmou digitální peníze, abychom mohli naozaj v tom digitálním světě fungovat komplexně, abychom nemuseli dělat takové smyčky z digitálního světa do reálního a zpátky do digitálního. Další věc. To nové médium je univerzální. Univerzální v tom smyslu, že předchozí média byly vždycky orientovány na něco. Buď to na řeč, anebo na psaný text, jo? Anebo pokud je to televize, tak na obraz. Jo? Tady ta univerzalita spočívá v tom, že prakticky můžete kombinovat podle toho, co potřebujete, to i ono. Jo? Říká se taky o tom, že se tak nějako bourají bariéry mezi jednotlivými typy těch tradičních médií. Když si vemete rozhlasové vysílání a posloucháte to přes internet, tak obvykle vám to tam kromě zvuku nabízí ještě nějaký ty obrázky, které vás mají uklidňovat, anebo něco podobného. Ale nic by nebránilo tomu, aby namísto toho nic neříkajícího obrazu, který se tam tak nějak náhodně mění, šel skutečný obraz, který by dokresloval tu událost. To médium toho je schopno. Nedělá se to jenom kvůli tomu, že to stojí peníze a že na to máme televizi. No? Ale myslím si, že v budoucnu se to právě všechno tak nějako sline do jednoho proudu a že se již nebude mluvit o internetové televizi a o internetovém rádiu, ale len o nějakém médiu, které funguje na internetu. Dále. Co je důležité, to nové médium má paměť. Když já tady něco říkám a vy se na chvíličku zamyslíte nad tím, že já nevím, co bude k večeři nebo něco podobného, tak automaticky to, co jsem řekl a vy jste to nezachytili, je ztraceno. V tom novém médiu je všechno někde uloženo. Když máte web, tak na tom webu je, já nevím, kolik dneska různých stránek, jo? A na těch stránkách jsou uloženy informace, které jsou potenciálně k dispozici. Jo? Když si tu informaci pomocí nějakého vyhledávače najdete, tak se aktivuje. Jo? Pokud ne, tak tam je v té pohotovostní podobě, že co když někdo by mne chtěl. Jo? Dále, nové médium je médium, které je interaktivní. To znamená, že se dostáváme z té podoby, kdy nám někdo posílal informace tak nějako zhora dolů, bez toho, abychom mohli říct si, co si o těch informacích myslíme, do polohy, kdy můžeme navzájem komunikovat, to znamená, že můžeme ty informace vlastně do jisté míry, pokud je to v souladu se zákonem, i pozměňovat, posílat dál a dělat s nimi všechno možné i nemožné. A pak ještě dvě charakteristiky bych vypíchl. Nové médium má síťový charakter. To je dneska velice důležitý parametr anebo důležitá charakteristika, protože co není tohodle charakteru, tak má problém. Jo? Prakticky všechno je to o vytváření nějakých sítí. Jo? A když to není schopno vytvářet sítě, tak se to neujme. Jo? A to nové médium je právě o tom, že automaticky od své podstaty předpokládá existenci sítě a skutečnost to i dokazuje. Jo? Když si vemete
jak sú rozložení používatelé internetu po svete a jakým spôsobom sú propojení, tak dostanete síť, jaká tu ešte nebyla. No a konečne vec, ktorá sa na prvý pohľad možno bude zdať nepochopiteľná, ale ja sa vám to pokúsim v tej druhej časti ukázať. Ja som to nazval, že nové médium je matematizovateľné. Matematika byla vždycky niečo špatného. A chci tým žiť si asi tolik, že to nové médium sa dá popsať vzorcem a tým pádem sa s ním dá exaktne narábať. Dá sa s ním exaktne pracovať. To s tými predchozími dosť dobre nešlo. Jednoduše proto, že byli blíže k človeku. Když máte řeč, tak každý mluví nejakým spôsobem. Jeden žáč neumí žiť si ž, jak ja, niekto inej neumí žiť si nieco iného. Ale když sa to dostane do tej polohy, že veci sa matematizujú, tak sa vymyslí nejaký vzoreček a podľa toho vzorečku to pak všechno funguje. Funguje to 100% a na druhou stranu tak trošičku nelidsky. Takže tohle sú tí charakteristiky nového média. No a teďko, abychom to nejakým spôsobem ukončili, ja to mám ešte víc, ale nestihli bychom to. Takže som sa pokúsil zmapovať tú cestu k novému médiu tak nejak historicky, jak sa vyvíjeli podoby média. Tohle by měl byť šaman. No. Takže když to vememe tak nejak zpátky do historie, tak prakticky v tej kmenové společnosti tohle bylo médium. Bylo to vážené médium, protože co řeklo, tak to byla pravda. Když řeklo, že někdo nepatří do té komunity, tak ho ostatní exkomunikovali. Když řeklo, že se něco nemá jíst, tak se to nejedlo a podobně. Jo? Takže tohle je taková lidská podoba média. Tohle je už o nějakou tou tisícovku let později. To je to médium z těch spiritistických seancí, které dokáže komunikovat s duchy. Tohle je médium, které přineslo tisk, respektive vynález tisku. A tohle je médium, které dneska popisují, to je to nové médium v takové té lapidární podobě. No, ja bych tú teoretickú časť tady nejakým spôsobom ukončil a pokúsim sa vám ešte prezentovať nové médium trošičku iným spôsobom. Omlouvám sa, ale ty texty sú v slovenštine, nestihol som to propsať do českého jazyka. No a chci tady mluvit o vztahu nového média a umění. Z toho všeho, co je tam napsáno, je důležité jenom to, že umění je jedna z forem osvojování si světa člověka. Že prakticky umění je taky příbuzno s médiem. Říkali jsme, že médium je prostředník a umění je svým způsobem taky prostředníkem v tom, že nám umožňuje osvojovat si to, co je kolem nás, obvykle v takové té krásnější podobě. No. Čím může přispět nové médium k umění? Prakticky umění je velice subjektivní. To, co se někomu líbí, tak to se někomu naopak nelíbí a podobně. S tím žádné médium nic neudělá. Ale nové médium může to umění tak nějak oživit v tom smyslu, že do toho vnáší ty prvky interaktivity a kolaborativity. To jsou dvě hnusná, ne celkem česká slova. Interaktivita je o tom, že máme možnosť nejenom sa koukať, ale taky svým spôsobom ovlivňovať to, na co sa koukáme. A kolaborativita je o tom, že
již nebude jeden umělec jako Bůh, ale budem tvořit tak nějako společně. Že budeme společně vytvářet nějaké umělecké dílo. Teďko, v jakém vztahu může být nové médium k umění? Buď se to nové médium využívá netypickým způsobem, to znamená, že počítač nepoužijeme na to, na co byl původně určen, to znamená na nějaké výpočty, jo? Ale pokusíme se pomocí počítače generovat například to, čemu se říká v hantýrce ASCII art, jo? To ASCII art. Prostě umění, které je vytvářeno pomocí písmen, křížků a nějakých jiných dalších znaků. O chvíličku si uvedeme ukázku. Dále, nové médium nám umožňuje dostat se do míst, kde bychom se normálně nedostali. Před nějakou půl hodinkou jsem mluvil o Louvru. Někteří tam byli, někteří tam nebyli a těžko se tam dostanou, ale to nové médium umožňuje vytvářet tzv. Virtuální galerie a do nich můžete umístěvat digitální kopie vzácných originálů, které jsou jinak těžko dostupné. Takže v tomto směru to nové médium jaksi zpřístupňuje umění masám, dalo by se říct. A dále to nové médium, tak jak jsem již říkal, je aktivní. A to znamená, že nám dává nové nástroje, které ty předchozí média nebyly schopné dodat, anebo dodávali jenom v omezené míře. To je, můžeme manipulovat s pohybem, můžeme věci přibližovat a vzdalovat, můžeme měnit barvu pozadí, anebo obecně zabarvení jako chameleon, můžeme dělat montáže z více děl a vytvořit jakousi koláž a podobně. No a konečně je to, o čem jsem mluvil v souvislosti s tou matematizací, že můžeme pomocí nějakého algoritmu generovat umění. Tohle je kapánek kacířská myšlenka a všichni umělci by mě asi ukamenovali, protože každý tvrdí, že umění je o mých pocitech. Mých pocitech jako umělce, já vidím svět vlastníma očima a tak ho prezentuji a v tom je to umění. Jo? Já teďka mluvím, že to umění se dá generovat matematickým vzorcem. Jo? A až na pár šílenců, kteří mají rádi matiku a vidí v ní nějakou poezii, všichni ostatní tvrdí, že matika je něco, co je bez života. Jo? A tím pádem těžko hledat za tím nějaké umění. No a teďko k těm ukázkám. Já se omlouvám, vy z toho nemáte nic, ale tohle je ASCII umění. Je to lidská tvář, která je vytvořena prakticky tím, že se použili různé znaky z klávesnice. Jo? A samozřejmě na internetu dokážete najít i farebné varianty tohohle z toho a daleko hezčí obrázky. Jo? Tohle z toho je zas o tom, že to nové médium může pracovat s nějakým reálným podkladem. Jo? Tohle je prakticky fotografie, která je pak různým způsobem sfarbená. Jo? Každý z nás se díval na západ slunce, jo? Ale pochybuji, že někdo z nás by to viděl právě takhle vybarveno. Jo? To je prostě umělé a je to jednoduše dáno tím, že to nové médium něco takového nabízí. Jo? Tohle jsem nazval zmanipulovaná realita, a je to zase kombinace nějakého leteckého snímku a do toho je udělána jakási vize toho, jak by mohli vyhlížet, já nevím, sídliště budoucnosti. Přiznám se, že tomuhle tomu jsem neuměl najít nějaký název, tak jsem to nazval představou o realitě, protože může se to vnímat jako něco naplácaného bez ládu a skladu. Fakt je, že tohle existovalo i v době před novým médiem, když si vemete různé té malířské školy, tak byly tam období, kdy člověk nevěděl, kde ta postava má nos a kde má oči.
No a tohlensto je o tom, co som říkal, to je prakticky umění, ktoré je vygenerováno algoritmem. Tohlensto sú fraktály a dají sa vytvořiť na základe matematického vzorce. Ten dataprojektor nestíhá všechny ty barvy ukázať tak, jak sú, ale ve skutečnosti je ten obrázek ešte hezčí, pokud je o vybarvení, ako ho tam vidíte. To, co asi těžko na tom spoznáte, pokud nevíte, co to je fraktál, je to, že tohle je vlastně opakování jedné témy, jak se říká, do blba. No. Tohle není něco, co by mělo začátek a konec. No. To je vytvořeno jednoduše tak, že se zvolil nějaký základní útvar, no, a ten se pak skládal na sebe v rozličných úhlech, no, v rozličných vzdálenostech a výsledok je takový. Jo. S tím, že ten způsob skládání není náhodný, ale je řízen právě tím algoritmem, právě tím vzorcem. Jo. Někomu se to líbí, dokonce některým se to líbí moc. Jo. A ti, kterým se to nelíbí, zase říkají, že je to velice studené a umělci říkají, že je to velice mechanické. Co říkáte vy? Je to hezké, anebo je to jenom taková hříčka? No, já jsem to negeneroval, takže nemusíte to chválit. No. Ale je to jenom ukázka toho, co jsem se vám snažil tak nějako říci, že to nové médium se ve skutečnosti dá řídit matematickými vzorci. A tohle je zase ukázka, co všechno je možné udělat. Na internetu, když si napíšete do Google heslo Internet Art, tak vám to vrátí strašlivé množství odkazů. Najdete tam různé zajímavé věci a tohle je převzáno z jedného pojednání o tom, co je, řekneme, krádeží a co je již vlastním dílem. No. Na počátku bylo to vrchní. Ten vrchní obrázek někdo vytvořil, no, a někdo jiný ho vzal a změnil ho do toho tvaru, který vidíte dolů. Otázka teďko zní, je to krádež ve smyslu autorského zákona, anebo je to již nové dílo? Protože všechno, co má takovouhle podobu, co je vnímatelné zmysly, no, a bylo vytvořeno na základe nejaký tvůrčí idei, je podle autorského zákona chráněno. Jo, to již víte. A teďko někdo udělal něco, co je takovým, jakoby, já nevím, právnickým rébusem. Jestli je třeba vycházet z toho, že na počátku skutečně vzal to původní dílo bez souhlasu autora, anebo brát v úvahu jen výsledek, no, ve kterém se to původní dílo již těžko pozná. No. Tenhle problém je právě vypuklý v souvislosti s novým médiem, protože v takovým menším rozsahu existoval vždycky. No. Když si vemete ten příběh Romea a Julie, no, tak on byl zpracován xkrát. No. Ale ta samotná idea je vždycky ta sama. Existuje on a ona a oni se mají rádi a pak ještě existují jiní, kteří již nevědí, co je to láska, ale vědí, co jsou peníze a co má hodnotu. A prostě ta zápletka se odvíjí prakticky vždycky rovnakým způsobem. Takže tam by se taky dalo mluvit o tom, jestli to není krádež. Jo, jestli ten první, který tohle zpracoval, byl originál a ty ostatní, jestli nejsou plagiátoři. No. Tam se to vždycky zdůvodňovalo tím, že ano, že ta schéma je, ale je to tvorivým způsobem zpracováno. No, tvůrčím způsobem zpracováno. No. Kdežto tady to ještě tak jednoznačné není. Jestli ano nebo ne, jestli je to proti autorskému zákonu nebo ne, v
fakt je, že to nové médium to umožňuje a fakt je, že internet a web je takových len vecí naplnen od ze spoda až nahoru. No a konečne jenom taková možná, že extrémní ukázka toho, co je možné. Tak nejako v lidské přirozenosti je, když se najde nejaká technika, s kterou se dá něco dělat, tak se s tým hrajem, bez ohledu na to, jestli to má zmysl nebo nemá. A tohle to si myslím, že je podobná ukázka. Je to o tom, jak možno vyprávět. Máte jakousi obrazovku a podle toho, jak před ní máváte rukama, tak se na ty obrazovce zjevují vždycky jiné a jiné řetězce písmen. Takže vlastně máváním rukama si můžete vytvořit nějaké, řekneme, surrealistické dílo. Ta autorka, která to vymyslela, to nazvala déšť písmen. Alebo písma ve formě deště, nějakým takovým způsobem. Myslím si, že pro prax to extra velký smysl nemá, ale jako ukázka toho, co všechno je možné, ano. No a konečně, co bude dál, pokoušejí se dělat něco, co bude reagovat na naše mozkové vlny. To znamená podle toho, jak se právě budeme cítit, jestli budeme plný euforie, alebo naopak budeme smutní, jestli se budeme zlobit, anebo se budeme radovat, tak podle toho tyhle naše pocity se transformují do nějakého dvojdimenzionálního anebo trojdimenzionálního obrazu. A tohle to bude umělecké stvárnění toho, co se nám děje doslova ve hlavičce. Takže tolik jenom jako ukázka toho, co to nové médium umožňuje. No a teďko máme dvě možnosti. Buď to vám ještě ukáží něco o těch fraktálech, anebo si o něčem popovídáme, anebo je tady ještě taková zamlčená možnost, že ukončíme tohleto naše sezení. Takže nejdříve dáme hlasovat o těch prvních dvou. Byl bych rád, kdybyste sami dokázali nějakým způsobem komentovat, anebo ještě lépe prezentovat váš vlastní názor na média. Řekněme ne v takové té rovině, jestli je nové nebo ne, ale co dneska média znamenají pro člověka a pro naši společnost. Jestli jsou požehnáním, anebo naopak něčím ďábelským. No, ještě máme chviličku času, já bych zkusil přece jenom vám ukázat ještě něco o těch fraktálech. Nejdříve, co to je fraktál? To slovíčko fraktál se interpretuje jako nějaký úlomek, který nemá nějaký geometrický přesný tvar. Je to prostě něco akoby část, přičem to není urezáno pilou anebo něčím, co dělá ten rez rovným, ale spíše je to takové jakoby kostrbaté. No, že to pochází z latiny a že to vymyslel nějaký pán, to teďko není důležité. Jenom na ilustraci toho, co jsem říkal, jak se dá třeba udělat vločka, jakým způsobem se dá udělat sněhová vločka z trojuhelníku. Tam vidíte, prakticky na počátku máme jeden trojuhelník, to je ten dolů, a pak manipulací s tím jedním trojuhelníkem vytváříme komplikovanější a komplikovanější tvar.
až na konci, ukáži to takhle, po nejakých zhruba 50 modifikáciách dostanete niečo, co se blíží tvarovie tomu, co vám občas padne na ruku, když je zima a sneží. No. Takže toto je takovej příklad, který se vždycky užívá, když se studentům vykládá, že co to je vlastně fraktál. Tohle je ještě lapidárnější, že na počátku máme jednoduchou čáru a tím, že tu čáru dělíme na menší a menší a mezi nimi necháváme nějaký prázdný prostor, tak dostáváme vlastně stále menší a menší části. A když tyto pak pospájíme vhodným způsobem, tak dostaneme třeba takový dlen z obrázek. Věřte nebo ne, ale tohle je výsledek skládání toho, co jsem vám ukazoval před chvilkou. No a tímhle tím bych skončil. To jsou jenom další ukázky toho, co všechno se dá vyskládat pomocí takových triviálních útvarů, jako jsou trojuhelníky, anebo nějaké úsečky, anebo obdélníky. No. Takže tohle všechno spadá do oblasti, které se říká nové médium a nové výrazové prostředky. No. Takže tím vám děkuji za pozornost, omlouvám se kolegyním na druhé straně, nejsem schopen to nějakým způsobem transformovat i tam, ale já jsem slíbil, že ty moje prezentace vám dám k dispozici, takže tyhle dvě poslední ještě trošičku učešu a pak vám to kolegové dají někde na web, kde si to budete moci přehlédnout. Takže ještě jednou děkuji.